Tak, dobrý den, vážení diváci, sledujete TV Šumperk a i když malinko se zpožděním, tak doufejme, že jste si nás naladili. Mám tady i Martinu, ahoj. Ahoj, Lukáši, dobrý večer. Já vás chci přivítat dneska s malinkým zpožděním, ale snad všechno bude už v pořádku. Hejte, my jsme se totiž tak nějak domlouvali a říkali, že už vlastně TV Šumperk děláme skoro 2 roky, nebo budou to 2 roky. A že jsme si s vámi nikdy takhle nepopovídali a chtěli bychom znát vaše názory na různé věci a tak dále. To znamená, pokud máte cokoliv na nás, jako na TV Šumperk, novou internetovou televizi, de facto v Šumperku, tak nám napište dolů do komentáře a my jinak spolu probereme, co se za ty 2 roky stalo a co v Šumperku plánujeme. Možná bychom mohli začít tím vlastně, kdo jsme. Dobře. Tak nás krátce představ. Aha, fajn. No, jinak Marťa je tady vlastně nějaký 2 měsíce i s cestou, se dá říct. Už jste viděli vlastně jeden její větší rozhovor, což bylo s Pavlem Cejnarem. Přesně tak. A tak jenom z toho důvodu jsme teďka jakoby Marťu zneužili. Jednak z toho důvodu, abyste ji poznali, a jednak, že jí samotnou zajímá, co jsme tady 2 roky zpátky dělali. Velmi mě to zajímá. Doufám, že se vám rozhovor s Pavlem líbil a že mě budete sledovat i nadále. Fajn. A nás taky samozřejmě všechny. Co ses mě ptala? Ptala jsem se tě, Lukáši, ať představíš krátce teda televizi ještě pro ty diváky, kteří nás neznají, takže vlastně kdo jsme? Co děláme? Co je naším hlavním cílem? No, jakoby takhle. Já už to mám tak jako naučený trošku jako básničku, protože ptají se klienti, ptají se hosté a tak dále. Takže TV Šumperk jsme založili 2 roky zpátky, vlastně v březnu 2017, původně pod názvem Studio Šumperk, což je úplně stejná skupina lidí. A ten důvod byl, že nám se zdálo, že tady v Šumperku chybí na mediálním trhu hlas, který by byl kritický, který by byl otevřený, který by byl svým způsobem bez cenzury. Neříkám přímo, že máme nějaké cenzurní zákony, ale bez nějaké třeba sebecenzury. A byli jsme inspirováni různými projekty po republice, na Slovensku, jinde ve světě, ale mysleli jsme si, že prostě v Šumperku je potřeba tyhle ty informace nějakým způsobem prezentovat. Takže opravdu jako mediálně a žurnalisticky být otevřenou platformou pro všechny různé názory, které jsme si mysleli, že v mediálním prostředí tady na Šumpersku nezaznívají z nějakého důvodu. Dobře. Těm nejzajímavějším kauzám se asi ještě vrátíme. Určitě, určitě. Máme pro vás jakoby pár vlastně věcí, které se udály za ty 2 roky. Máme nějaké nejzajímavější videa, nejzajímavější věci a tak dále. To znamená, že na ty se ještě koukneme. Ale tebe ještě zajímala nějaká ta další věc. Já jsem asi neodpověděl úplně košar, že jo? Odpověděl si de facto na všechno. Mě by možná ještě zajímalo, nebo spíše naše diváky, kde nás můžou sledovat, kromě sociálních sítí, kde ještě jinde můžeme najít všechna vlastně videa zpětně. No, vlastně zajímavá otázka, jo. Možná víš co, já jsem takhle nervózní, že takhle už jsem tady více jakoby s vámi. Protože si přiznejme, že Facebook je teď marketingově, což by asi David, tady náš marketák, který je za kamerou, řekl lépe, je opravdu jako nejlevnější a nejrychlejší způsob, jak se rychle dostat k velkému počtu lidí v určitém místě, i třeba v Šumperku. Takže naší výchozí platformou je Facebook, kde umisťujeme videa, kde vlastně vysíláme i teď, ale oficiální platformou je náš web www.šumperktv.cz. Takže tam můžeme najít historicky všechna videa, která kdy vznikla za Přesně celou tak. existenci TV Šumperk. Můžeme tam najít ještě něco jiného, nějaké informace o moderátorech nebo... No, tohle je malinko naše jakoby slabina. Je tam samozřejmě kompletní archiv, základní informace, nějaké povinné dokumenty, možnost, jak nás podpořit a tak dál. Tým jako takový tam chystá novou záložku a během ledna ji tam určitě najdete, včetně fotek. Když mluvíš o týmu, představ krátce asi náš tým, protože myslím, že diváci vůbec netuší, kdo je v našem týmu, znají vlastně tebe, teď znají krátce mě. Možná bys mohl říct ještě něco o ostatních členech? Jo, děkuju. No. Takhle, když jsme vlastně zakládali,
2 roky zpátky pod tím názvem Studio Šumperk, tak jako by jsem měl na výběr, jo. Buď ten nápad najít a prezentovat s nějakými profesionály, což samozřejmě stojí peníze. A druhá strana je, jestli by byly tvární, to znamená, jestli by nám příliš jako třeba nemluvili do té koncepce. A třetí důvod byl, jestli by se nebáli dělat takové věci. Protože i když jako vysíláme na celém šumperském okrese, nebo zaměřujeme se na to, tak pořád se tady lidi hodně, hodně znají a prostě ne každý chtěl pracovat pro médium, které je někdy milé, ale někdy i kritické. Takže nás napadlo a vybudovali jsme ten tým úplně od začátku s lidmi, kteří nebyli přímo profesionálové, že by na to měli živnosták, firmu a tak dál, ale kteří byli nadšení. Takže hodně spolupracujeme s nějakými lidmi, co se sami ozvali, ale ten první impuls byl se studenty střední průmyslovky v Šumperku. Výborně, takže dáváš možnost i mladým lidem, aby se mohli uplatnit, aby se mohli rozvíjet tady v naší televizi. Jo. A kde hledáš moderátory? Moderátory. To by možná určitě zajímalo většinu diváků. No víš co, vlastně, když se kouknete ještě do archivu, nějaký ten ještě rok zpátky, 2017 hlavně, tak vlastně rozhovory, reportáže a tyhle ty věci, co jsme dělali, tak vlastně jsem dělal já s Kubou Kuťákem. Ten na to teď moc nemá čas, to znamená, že jsme scháněli rozšíření týmu. Někdy 2 měsíce zpátky, když bylo výročí republiky, tak v Rohli si svoji první reportáž udělala Dominika. Domču byste měli vidět i v budoucnu. Zdravíme Domču. Jo, určitě, určitě. A teď vlastně jsem rád, že si začala ty a že bychom si minimálně ty rozhovory nějakým způsobem rozdělili a bylo to pestřejší. No. Dobře. Což teda jakoby hlavně chci i říct, že pokud teď posloucháte někdo, kdo byste se chtěli do našeho týmu nějak zapojit, tak klidně nám dejte vědět, budeme rádi. Vím, že někdy v létě jsme měli dokonce na Instagramu a na Facebooku nějakou kampaň, že hledáme nové moderátory a nové redaktory, kteří chtějí pracovat otevřeně a bez cenzury. A tam jakoby to moc nevyšlo, sice se jako přihlásilo několik lidí, ale nakonec jsme si nějak nemluvili jak časově, tak prostě třeba názorově. Takže ten tým pořád rozšiřujeme, budeme rádi, když ta účast tady bude pestřejší. Děkuju. No, děkuju. Jo, ty mě vzpovídáš, jak kdybych byl tady na rozhovoru. No, skoro. Tak jo. Musím se učit. Jo, to je pravda. Ne, to je sranda samozřejmě. Tak co kdybychom se teďka poohledli teda za tím rokem, co jo, byl dobře, a dobře. Představili třeba nejvíce úspěšná videa nebo nejvíce úspěšné kauzy. Jo, my jsme vlastně před vysíláním dnešním tady vlastně i s kolegou Michalem dělali výstřížek nějakých asi, já nevím, 8, myslím, nebo 9 videí za ty 2 roky, které byly jednak možná zajímavé, jednak třeba celebritózní, jo, že tam byli prostě lidi, kteří tady jsou třeba jednou za čas v Šumperku a dali nám tu možnost, že tady třeba udělali rozhovor nebo řekli něco na kameru. A takže potom... jsou to videa jak politická, tak prostě s nějakou známou osobností. Jo. Ty jsi je vlastně neviděla. Není to. Jasně, no, tak kvůli tomu. Není to čistě tak, že by prostě lidi zajímala vyloženě v Šumperku jenom politika, nebo že by zase největší sledovanost měly nějaké celebrity, které sem přijedou. Já myslím, že je to tak nějak, jakoby to vlastně uvidíš i sama, že je to taková nějaká pestrost. Spíš jako jdeme na to, a to nám možná napište i vy tady do komentářů, jestli vám něco chybí, kromě toho, že u nás má jakoby dveře otevřený každý. Ale když někoho zveme my, tak chceme, aby to bylo zajímavé samozřejmě pro alespoň většinu lidí. Takže pokud je někdo dobrý, já nevím, na své ulici, tak je to sice fajn, ale spíše někdo, kdo může třeba i inspirovat nebo něco říct celosvětově, jasný, aspoň třeba na půli města nebo tak. Jo. Teď jsem se do toho asi zamotal trošku. Nevadí. Jdeme na ty ukázky. Jdeme na ty ukázky? Se na ně těšíš, já se na ně těším. Víš co, ale ještě stále ještě zkontroluji, hlavně je to o vás, chtěli bychom tenhle ten formát, kdy si popovídáme, co je u nás nového, co připravujeme dělat asi jednou čtvrtletně. Teď je to poprvé,
Dneska to bude malinko obsáhlejší, protože to fakt děláme poprvé za 2 roky. Ale už tady máme první dotaz, který se objevil před vysíláním. Kde udělali soudruzi chybu? Byli jsme domluveni na 17.30, no. No kde se to stalo, Marťo? Já jsem tady čekal. Já jsem zrovna chtěla říct, že já jsem tu čekala na tebe. Jo, tak to jsme se domluvili. No, jde o to, že naše studio nemá asi takové technické možnosti, jak nějaká velká studia, takže vždycky se stane, že prostě sem tam ta technika vypadne a je potřeba se s tím vypořádat. Vždycky se stávalo. Stávalo, ano, už se to stává. Ode dneška je to. Nebude. Ne. Já každopádně doufám, že všichni naši diváci tohle omluví a že se na nás kvůli tomu nezlobí. Předpokládám, že je zajímá především naše televize a že ten posun času opravdu akceptují. Jo, to bychom jako byli rádi. Samozřejmě omlouváme se za to, takže Matěj, udělali jsme chybu vlastně my. Nasazujeme malinko jiné programy, jiné softwarové věci, chceme vyzkoušet a měli jsme to všechno vyzkoušené, ale v poslední chvíli prostě 2 věci se musely spravit. Takže, ale zase na druhou stranu. Teď jsem to chtěla říct, no. Začali jsme, jestli jste si všimli, 18.19. Ano. Což znamená? Což vlastně znamená konec roku 18 a začátek roku 19. Takže to bylo taková, to je špatná výmluva, že? Taková chaba. Ale zase tak tu... je. Fajn. Dobře. Za chvilku se kouknu na dotazy, které už tady David shromažďuje. Koukneme se ale na jednu krátkou věc, kterou máme rádi a vždycky si ji pouštíme, když potřebujeme zlepšit náladu. Uh-huh. A to je vlastně první větší celebrita, která nám dala šanci, i když jsme tady vlastně dělali tyhle ty videa možná měsíc a půl, kdy minulý rok v květnu přijel do Šumperka Ondra Sokol, náš rodák. Jestli můžu, Michale? Toho krásna zrovna tady bylo, mám pocit, nejšťastnější období v mém životě. To mě tak strašně bavilo, ale vždycky jsem říkal a chtěl bych to dodržet, že nebudu točit jeden film za druhým. To znamená, že teď to už poměrně dlouho připravujem, pak sebou, že to už se schání prachy, ono to trvá jakoby dlouho. Ale já jsem říkal, že bych chtěl třeba natočit 5 filmů za život, tak bych to chtěl jako dodržet, tak můžu volnějším tempem. Zase proč spěchat, že jo? Aby... Ne, já myslím, že se na tom fakt jako projeví, když je ta příprava delší a člověk do toho investuje jako víc, než jenom rychle napsat. No, tak to byl Ondra Sokol. Výborně. Náš rodák. Ondru vlastně jsem neviděla zrovna, podívám se na něho zpětně, určitě v archivu. Koho jsme tady měli dál letos? Já vím, že viděla jsem teda rozhovor s panem prezidentem. Nevím, jak se ti podařilo zorganizovat tento rozhovor, protože... No samozřejmě, že jsme jeli přes Rusko a přes Kreml, nebylo to levné. Slyšela jsem. Ale máme jsem. Svoje kontakty. Slyšela. Ne, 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 jako teďka jakoby navazuju na jednu věc, která nás strašně rozesmála. Možná bys to mohla jakoby uvést ty, co jsme se o sobě sami dozvěděli. No my jsme se dozvěděli vlastně, že ten rozhovor s panem prezidentem byl de facto zorganizován ruskou vládou. Konkrétně Putinem. Ano, že přímo pan prezident Putin se do toho vložil a šumperskou televizi prostě zaúkoloval tímhletím způsobem. Jsme celosvětově známí. Ne, jakoby k financování se dostaneme. Vidím tady i nějaké teďka dotazy, jsme se koukali s Davidem, co píšete. K financování se dostaneme. Je to samostatná kapitola za chvilku. Ale když už to teda nakousla, tak pan prezident, bylo to úžasné, prostě dal nám šanci. Jsme moc rádi, nevěřili jsme tomu. A prostě to bylo na tom, že jsme zkusili... Ptali jsme se, týden jsme to zařizovali, šlo to asi přes 6 lidí, nakonec 7. byl pan mluvčí Ovčáček, který nám potvrdil, že ano, možná, přijeďte na pradět, uvidíme. A potom jsme přijeli a řekl nám, dáme vám 3 minuty. A nakonec toho byl tenhle ten rozhovor. Bylo to další, že? Ten rozhovor. Myslím si, že jo. Nakonec to byly 4,5 minuty. No. Jaký jsi měl z toho pocit, jako takhle mluvit s panem prezidentem, já bych se asi klepala jak osika. Bylo to velmi příjemné, opravdu. Jako, napřed jsme vlastně byli na tiskové konferenci na Pradědu. Oni tam byli ještě s oběma pány hejtmany.
Bylo to fajn, museli jsme tam kousek sice jít pěšky, ale prostě to všichni novináři, ne všude tam vedli auta kvůli tomu, že to byla velká akce bezpečnostní. Potom byla tiskovka, potom byl oběd a furt jsme nevěděli co. A najednou si za náma přišli, jestli my jsme z té TV Šumperk, že teda jestli chceme, tak za chvilku na nás budou mít čas, což znamenalo další půl hodinu, ta chvilka. A nakonec prostě jsme dostali šanci, ať se zeptáme, na co chceme. Bez přípravy, jakoby bez žádných dopředu kladených otázek. Takže jsme jakoby rádi. I když já jsem tam malinko blekotal, ale to. Víš, co, Míšo, zkus tam pustit pana prezidenta. Zažil jsem daleko šklivější místa v celém světě a v celé Evropě a dokonce jsem tam i v České republice, nebudu jmenovat. A právě proto si myslím, že ten nádherný vzduch, který tady mají, kombinovaný s turistickým průmyslem, který ještě není příliš rozvinutý a měl by být, může vést ke šťastnému životu, na rozdíl od životu v přeplněných městech a přeplněných panelácích. Tak to byl pan prezident. Tam tu kameru. Dobře. Mám tu teďka jednu diváckou otázku, ke které bychom se dostali, ale možná ji teda položím teď. Určitě. Prosím tě, kdo platí náš projekt? Vlastně z čeho jsme financovaní, z čeho žijeme? Z čeho jsou placení moderátoři a zbytek týmu? Kdo se ptá? Ptá se pan Kuthas. Aha, tak zdravíme. Zdravíme určitě. Tohle je otázka, kterou jsme rádi, že vás zajímá. My jsme dobrovolný spolek. Založili jsme vlastně letos i oficiálně zapsaný spolek, což je právní forma, která v Česku existuje na tyhle ty věci. A jsme prostě financovaní zatím z vlastní kapsy, že nás to zkrátka baví. Sem tam natáčíme reportáže, jak jste třeba viděli, já nevím, reportáž z Hudby bez hranic, z Rohle, po případě ve městě něco bylo. A to jsou placené věci. Tohle to mimochodem nabízíme komukoliv, takže organizátoři nebo nějací účinkující můžou nám dát vědět a reportáž zpracujeme profesionálně. Bude u vás v archivu a vlastně odvysíláme ji i na všech profilech a archivech TV Šumperk. A jinak zatím z vlastní kapsy. S tím, že ale, pozor, a to je ta věc, kterou bych možná chtěl jakoby předeslat, jsme zrovna tento měsíc na zkoušku spustili dobrovolné příspěvky. To znamená, že pokud se vám vysílání TV Šumperk líbí a chtěli byste, abychom v tom jednak pokračovali a jednak, abychom to mohli ještě dál někam posunout, protože nakonec je to všechno o penězích, když už nic, tak musíme zaplatit prostě spolupracovníky, světla, kamery a tyhle ty věci, tak nám můžete přispět. Běžte na web šumperktv.cz/podpora nebo nahoře v menu je tlačítko podpora a tam můžete přispět jakoukoliv částku. Anonymně, budeme moc rádi a možná se k tomu ještě dostaneme. Možná ještě k téhle otázce, ptá se pan Petr, jestli máme podporu města. Podporu města jsme o ní uvažovali loni, ale jakmile jsme zjistili, za jakých podmínek by to bylo, tak jsme do toho nakonec nechtěli jít. Za jakých podmínek by to bylo? No, bylo by to za podmínek toho, že by samozřejmě ten, kdo si to platí, tak by chtěl mít kontrolu nad tím obsahem. To znamená, nemohli bychom tam vysílat nebylo úplně... Nebylo by to bez cenzury. Nebylo by to bez té cenzury. Jo? Byla by tam ta autocenzura. Což nechceme. Což nechceme, ale na druhou stranu jsme pro město několikrát zpracovali reportáž, co bylo prostě ucelený celek. Přijeďte semka, tohle to chceme, abyste natočili. Tady si řekněte, kolik za to... Ta částka je kolem 4-5 tisíc, jo? Takže fakt se jenom prostě zaplatí ta technika, hudba a tak. A odvysílá se to. Ale jinak přímo jako městskou televizi, jednak teda minulý rok, nevím co teď nové zastupitelstvo, ale to minulé zastupitelstvo ani nemělo zájem mít nějakou jako videoformu prezentace, ať už by se to nazývalo jakkoliv.
a Jim prý starší zpravodaj, který má určitě vysokou hodnotu. A druhak potom, jak řekli, že pokud ano, tak když tak za jakých podmínek, tak jsme v těch rozhovorech ani nepokračovali. Myslím, že jsem nějak odpověděl. Určitě si dobře odpověděl. Ještě koriguji, jako. Jasně, mě to samotnou zajímá, jo? Protože já tady to pozadí taky ještě úplně nevím, ještě jsme se o tom nestačili nějak pobavit, takže jo. Jako pro mě rozhodně zajímavý. Možná se teďka vrátíme zpátky k těm našim kauzám nebo k těm rozhovorům, které měly největší sledovanost. Skončili jsme u pana prezidenta Zemana. Dobře, dobře. Víš co, tam je možná, nevím, jestli kauzy měly až takovou sledovanost, ale začali... Já to možná špatně říkám, já se omlouvám, protože vím, že televize je rozdělená, vlastně jsou tam seriály, jsou tam kauzy a jsou tam reportáže. Jaký je v tom rozdíl? No, my jsme vlastně ten minulý rok taky, jo, jako jsme prostě chtěli toho dělat strašně moc a potom finančně jsme to neunesli a nakonec to vypadalo, že s tím úplně skončíme, ale v lednu jsme dostali nějaký nový impuls a prostě nám to bylo strašně líto touhletou dobou. Ale si vzpomínáte, tak profil Studio Šumperk se prodal, stránky se předělaly na prostě firmu, která dělá videa na zakázku a TV Šumperk vznikla jako úplně jakoby nová značka, i když s celou historií a archivem, co jsme rok dělali. A zjistili jsme právě, že věci fakt nejdou dělat zadarmo a že by nás to prostě zrujnovalo. Takže proto jsme tenkrát začali aspoň ty reportáže výhradně platit. Prostě nikam nepřijedeme zadarmo a nechceme prostě Což být placeným městem já, ani krajem. Jo? Určitě pochopitelné. Jo. A nevím, jestli by ani kraj jako na to měl nějaký zájem, protože co jsme zatím byli jako v jednání, tak říkali, že přece tady vysílá TV Morava, což je vlastně jakoby krajská televize. Takže kraj nemá ani chuť platit dvě televize. Ale tím pádem jsme zkoušeli mluvit i o věcech, o kterých se mluví, ale přitom se o nich nemluví úplně se na hlas. O nich nemluví mediálně. Takže jsme začali pořad Šumperské kauzy. Bohužel vyšly jenom dva díly z časových důvodů a tak dále. Chtěli bychom v tom pokračovat. Taky díky vaší podpoře, pokud byste měli čas a chuť, budeme rádi za každou, ať už jednorázovou nebo pravidelnou finanční podporu. Nemáme fakt kromě pár peněz jednou, dvakrát za půl roku z nějaké reportáže, tak myslím, že tahle ta forma by společně fungovala, abychom si společně tuhle tu televizi platili. Já myslím, že je dobré, že jsi to řekl, že tohle diváci určitě netušili. Tak. Není to nikde vlastně na sociálních sítích, to nenajdeme. My o tom budeme informovat ještě, no. Ale jako myslíš ty kauzy? Myslím konkrétně i to financování celé vlastně té šumperské televize. Jo. No a proto jsme právě začali mluvit o VHZ, problému šumperské vody. Právě bylo to velká kauza, tak, několikrát to, se to probíralo. Přesně tak, bylo to vlastně i před volbami, kdy... jsme prostě chtěli mít jakoby za sebe čisté svědomí, ať se lidi samozřejmě, ať se tady rozhodneme, jak chceme, ale pokud bychom si řekli, že s tím nepůjdeme ven, nezveřejníme to na Facebooku formou videí, udělali jsme to záživný, informace jsme tam seřadili tak, aby to třeba i člověk, co to slyší poprvé, nějakým způsobem pobral. Snažili jsme se to říct co nejvíc jakoby otevřeně a objektivně ze všech stran, tak jsme zkrátka chtěli s tímhle jít ven. Možná jenom máme tam, že? Myslím, Michale, ty kauzy jedna. Jenom malinký úryvek, v jakém stylu tohleto video bylo. Pokud chcete, zbytek si najděte klidně v archivu. Má to asi 8 minut, taková krátká reportáž z léta tohoto roku. Ale abychom zase neviděli věci úplně černě, už mnoho měsíců se tato situace diskutuje na zastupitelstvu města Šumperka. Podívejte se, jak to někdy u nás vypadá. Já se přiznám, že já už se v tom trošku ztrácím, tak my tady v podstatě nechceme teda tu koncesi. Na posledním zastupitelstvu tady kolegyně z ProRegionu pronesla, že zelená louka byla kamufláž, tak teď já už teda fakt nevím, kterým směrem se chceme vydat. To už pro mě prostě je to úplná džungla.
Takže kauza voda. Viděli kauza voda. Jsme. No. To byl vlastně malinký úryvek z toho, co se v té reportáži dělo. Kauza voda neustále pokračuje, sledujeme to i nadále. Teď si tady měl rozhovory s představiteli města Šumperka, kteří se jednotlivě vyjadřovali tady k téhle kauze. Já myslím, že nás to všechny zajímá, protože je to naše společné téma v Šumperku a určitě nás zajímá, jak se to bude vyvíjet. Jo. Jakoby za to, co jsme zjistili, těch informací tam strašná spousta, ale za to, co jsme zjistili a co nám jsme rádi za každou informaci, samozřejmě se ji snažíme ověřovat, nejít s ničím ven, pokud to je jenom z jednoho zdroje a tak dál. Tak jsme vlastně zjistili, že to je vlastně asi jakoby největší finanční tady věc, která v Šumperku je. Takže i z toho důvodu se nedivím, že třeba na zastupitelstvu se tohleto hodně řeší. Určité skupiny lidí tam nechtějí, aby se o tom moc mluvilo, aby se to hlavně schválilo. Jiní zase do toho mluví, protože když se to přepočítá, tak fakt jako víc peněz tady jakoby neteče. Jo? A když nebudeme mít vodu, tak asi jako... Asi nic. No, myslím, že tak. No. Určitě. Co tam máme dál? Zkusíme se zeptat, jestli jsou nějaké otázky z internetu. Ne, ty ještě si tady něco měla? Já se pořád a pořád vracím k těm vlastně videím, která měla největší diváckou sledovanost, protože si myslím, že je dobré to jakoby se i zpětně pochválit, že něco takového jako bylo. Nemyslíš? jo, jakoby šlo by, no. Šlo by. Tak co, máš tam něco dál, teda kromě teda pana prezidenta, teď jsme tady probrali. Já vím, že všechny poznámky máš ty právě, jsi taková vzorná, to se mi právě líbí, že nejdeš do ničeho bez přípravy. Já tě půjčím. No a zavzpomínám ještě na jednu věc a to byla vlastně taková mini kauza, nebo vlastně ještě současná kauza, a to je Šumperská nemocnice, o které spoustu lidí říká, že tím, že přešla do soukromých rukou a tak dál, změnila vlastníka, že spíše je ta z horších variant, pokud by se tam někdo měl léčit, někdo zase říká, že je to lepší, že se tam investují peníze, nová technika a tak dál. No zkrátka, minulý rok se vlastně určitý počet lidí z původní Šumperské nemocnice přesídl do Jesenické nemocnice. A byli jsme moc rádi, že nám v tu dobu paní primářka Jana Chrastinová dala rozhovor. A i když jsme to nečekali, nebyla tam ani koruna propagace, jako na Facebooku, aby se o tom dozvěděli i lidi, kteří třeba nemají lajknutou naši stránku, tak najednou se to rozezdílelo samo a mělo to přes 15 tisíc shlédnutí. Jasně, další taková věc, Šumperská nemocnice, určitě to všechny zajímá. No. A po případě Jesenická nemocnice vlastně. Takže, No. To bylo ještě vlastně v době, kdy plánovali tam ještě nějaký zbytek rekonstrukcí a samozřejmě v archivu na šumperk.tv.cz se na to můžete podívat, ale jsme s paní primářkou v kontaktu. Jeseník je pro nás stále jako srdcová věc. Prostě Šumperk, Jeseník, já se beru jak Češi a Slováci, že prostě máme k sobě asi nejblíž, takže i z toho důvodu nás to téma zajímalo. Ty jsi viděla to video? Neviděla. Ty ale jako to už je po několikáté. Není to škoda? Stydím se, ale je to škoda, podívám se na to. Ne, teďka jsem použil samozřejmě tvůj slovní obrat, jak jsi měla rozhovor. Není to škoda, ano, s Pavlem Cejnarem. Ale to bylo pěkný právě, mně se to líbilo. To je dobře. Mně třeba přišlo škoda, že Pavel jako vůbec nezná Jeseníky a Šumperk, takový krásný město, že to bylo jenom vlastně v noci. No, vlastně byl tu několikrát, že jo, na Apsaře a tak, ano. Ale vždycky jenom večer. Přijede třeba o půlnoci. A přesto si on mi říkal pak, že do Jeseníku, nebo on to možná říkal v tom rozhovoru, že do Jeseníku jel přes Polsko. Něco se tam zmínil, ano, že takže... to měl z Prahy blíže. Uh-huh. No, vidíš to. Takže ani si neprojel tu naši krásnou červenohorskou magistrálu. No, ano. Červenosedlsko, ale to je fakt. Prosím tě, Míšo, pustí tam paní primářku, která zhruba rok zpátky mluvila o tom, co je nového v Jesenické nemocnici. Nemusíme mít nemocnici vyšperkovanou, nemusí být tady hotelové služby, ale ta nemocnice musí mít standard a musí mít zejména kvalifikovaný personál. Mm-hmm. Proto se domnívám, že i hodinová vzdálenost, třeba i máme to vyzkoušeno pro pacienty ze Šumperka, neznamená vůbec nic. Promiň. Takže to byla paní primářka Chrastinová. Já bych teďka asi úplně opustila to téma, politika a tak dále. Pojďme se pobavit. Já si poposednu.
Tak, už jsem v jiném tématu. Pojďme se pobavit o něčem trošku jakoby veselějším, dá se říct. Kdo zajímavý nás navštívil vlastně z těch, dá se říct, českých celebrit? Já bych třeba zmínila Martina Kuciana. Ano. To měl Martin, rozhodně velkou sledovanou. To je pravda, no. Pokud máte jakýkoliv ještě komentář, tak nám dejte vědět klidně. Mikrofon jdou? Všechno v pořádku? Jo, asi jo. Vidím, že jeden bliká, teď nevím, jestli to ty nebo já. A každopádně mě asi slyšíte, kdyby něco, tak to možná bere i Marťo. Omlouváme se, vidíte naše krásné technické problémy. Ale všechno je, hlavní cíl je kvalita a to, abyste byli, to bychom byli slyšet. Tak. Takže no, co, ten Martin? No, Martin Kuciana, určitě, to je další video, které jsme se připravili pro vás. Přijel, pobyl, natočil, živě pobavil. A my si ho teď pustíme, jinak s Martinem jsme v kontaktu, to vám řekneme za chvíli. Vůbec taková otázka. Já myslím, že Šumperk je pro Lunatic jakoby úplně, promiň. No. Šumperk pro Lunatic. Dobře, Zábřeh? Ne. Chce to nějakou přírodní přehradu nebo nějaký hezký místo, kde by se udělal festival nebo kde by se udělal koncert venku. Jo, takhle. To by bylo hezký. Uh-huh, uh-huh. Jako žádná místnost není v Šumperku tak dobrá, aby jsme ji naplnili tím zážitkem. Takže no, teď se vrátíme k Martinovi Kuciánovi. Řekneš nám něco zajímavého o tom rozhovoru a jako celkově, tak ono to, já teda jsem ten rozhovor neviděla naživo, já jsem ho viděla potom až ze záznamu. Celkově si myslím, že to působilo, i jsem tam viděla jako nějaké komentáře, že teda lidi říkali, že si máme pozvat někoho zajímavějšího k nám do televize, tak rozhodně určitě budeme rádi za jakýkoliv podnět, koho byste tady chtěli vidět. Nicméně řekni nám něco k tomu Martinovi. V čem to bylo zajímavé třeba? Co to jako pro tebe znamenalo? Jo, no, já jsem se s Martinem viděla poprvé. Prostě narychlo jsme se dozvěděli, že bude hrát na Apsaře, tak jsem zkusil se nad kontakt a tak. Měl čas přijít. Bylo to fajn, jsme dál v kontaktu a já nevím si jako prozrazovat více. Myslím, že spoustu věcí potom prolítlo jako českým bulvárem. Mm-hmm. Taky on to komentoval na Facebooku a my mu držíme ve snažení palce. A pokud vy k tomu něco máte dalšího, tak klidně dejte vědět, ale jenom můžu tak nějak prozradit, že bude pokračování. Já se rozhodně budu těšit a myslím, že i naši diváci. Dobře, tak kolik jsme říkali, že toho máme? 7 nebo 8 jich bylo těch my tam ještě celkově, máme, no, ale co ještě tě zajímá? Ještě nebo takhle spíš, já se tě možná zase zeptám. Tak možná se zeptejte mě, ať nemluvíš pořád jenom ty. Děkuji. Víš co, ty seš tady vlastně teďka nějakou krátkou dobu, ale proč jsi se vlastně rozhodla k nám jít a pomoct nám? Protože jinak máš vlastně úspěšnou práci a tak dál. Neděláš to určitě z nějakých finančních věcí, což u nás ani nejde. Ale jakože někdo třeba má rád prostě charitativní nějakou aktivitu. Tak jako o charitativní aktivitě to u mě není. No právě. Já jsem se rozhodla, protože ty jsi mě před časem vlastně, když jsme se potkali v létě, tak jsi mě oslovil, že zháníš nějaké moderátory a já jsem v té době ti řekla, že ne, že o ničem takovém neuvažuji. Nicméně pro mě to byl jako impuls začít se dívat vlastně na TV Šumperk, protože do té doby, musím říct, neznala jsem TV Šumperk. Neznala jsem ani z Facebooku, prostě nevěděla jsem o ní. Takže jsem začala sledovat vaše pořady, začala jsem sledovat tvoje rozhovory, vlastně ty kauzy. Ne všechny jsem viděla, to už jsem řekla. No dvě jsou, to znamená, že tu druhou si viděla o knihovně. Jasně. Ano, to jsem viděla, to už jsem viděla o knihovně. A říkala jsem si, že je to takové, jako že to je, nebo že to jsou témata, která se mě vlastně dotýkají a která mě začala více zajímat, začala jsem se o to jako celkově více zajímat. A takže tohle, jako pro mě tohle
Nemůžu říct zpestření, to je úplně jakoby špatný výraz, ale je to něco, jednak je to zábavné takhle tady sedět a s někým si povídat, jednak tím, že ty si tady vlastně zveš nějaké hosty, tak je zajímavé se pak o těch hostech číst, zrovna dneska třeba jsem si konkrétně četla o panu Baudyšovi, dozvíš se víc, rozšíříš si obzory, jako celkově je to zajímavá práce a mě to hrozně baví. OK, tak to jsem rád určitě, jako, protože my jsme se o tom potom už nebavili, tak jsme si řekli, že se vyspovídáme takhle na kameru. Ty jsi to vlastně ode mě ještě neslyšel, že? No, to je pravda. Ty jsi vlastně jenom přišla a řekla si, že si to chceš zkusit. Ano. A potom vlastně se vám Martina líbila, tak nám se jakoby v týmu líbila moc, to znamená, že bude dělat rozhovory. Jenom si řekla, že nechceš dělat politiku. Nechci dělat politiku. Není to škoda? Možná časem. Pořád ta stejná otázka, není to škoda? Možná časem, ale teď se na to ještě úplně netroufám, protože, jak jsem řekla, nebyl úplně čas se o to do hloubky zajímat. Ty jsi v tom rozhodně, jako ty jsi mnohem hlouběji tady ve všech těch tématech, která se Šumperka týkají. Ale myslím si, že časem se do toho taky pustím, pokud samozřejmě i divákům se budu líbit a bude... nebo budou se jim zdát moje rozhovory zajímavé, tak proč ne? Nebo sledujeme sledovanost, to znamená, že pokud ti půjdou čísla dolů. Ne, teď si dělám samozřejmě legraci. No, jinak, jo. Možná si ještě nakousla jakoby jednu věc, že jsme nevysvětlili, nebo jestli je to zajímavé, jakou žurnalistiku my chceme dělat. A my jsme hodně inspirovaní aktivitami, které bych jako ve zkratce třeba řekl podobnými jako... Mě jde slyšet? Jo, asi jo, že je super. Řešíme tady něco s mikrofonem. Které vycházejí třeba z Parlamentních listů, z TV Barrandov, já nevím, ze Svobodného rádia, ze Svobodného vysílače a tyhle ty věci. Možná časopis Reflex v 90. letech a podobně. Ne současný Reflex už tak moc a tak dál. To znamená, my jsme se rozhodli, že tady chceme být opravdu jakoby soudní síň pro všechny možné strany. Takže jsme otevření, ať přijde kdokoliv, s čímkoliv, s jakýmkoliv názorem a pokud ho bude říkat slušně a malinko věcně, to znamená srozumitelně, tak má u nás místo. A protože jsme sami soukromníci, máme prostě soukromé firmy a podnikáme a tak dál, tak jedinou takovou jako možná výjimku máme v tom, že nechceme šťourat do soukromého sektoru. Tam ať si každý dělá, co chce, my jsme sami taky soukromníci a tak dál. To znamená, z politického hlediska, nebo z toho, z těch jakoby kaus a podobně, co nám tady chybělo v Šumperku, je šťourat do veřejných věcí. To znamená, že do věcí, do kterých podle mě a podle taky našeho týmu máme právo šťourat, protože veřejnou sféru si platíme my sami. To, co si dělají soukromé firmy, spoustu jsme taky dostali tipů prostě, ať tam tu firmu proklepeme, tamtu. A já říkám jako, OK, ale to ať si dělá někdo jiný, protože oni si hospodaří se svými penězi. Jo? Ale tu veřejnou zprávu, tu prostě můžeme vyměnit jednou za 4 roky ve volbách a potom by měla vlastně pracovat za naše peníze. Takže čas od času, to je máš prostě v rodině, že jo? Taky když jsem prostě byl ve škole, tak čas od času, sice míň a míň, ale z začátku víc a víc, prostě se rodiče ptali, tak co ve škole, jak ti to jde a tak dál. Jakoby v uvozovkách, my ti to platíme, my ti tady živíme, tak chceme aspoň vědět, jestli tu maturitu jako máš šanci udělat nebo ne. Takže tohle to my se chceme zeptat a prostě se ptát pana starosty, úředníků, po případě městských firm, kterých je teda přehršle tady v Šumperku, jak to jde, jak to vedete, jak se daří, proč ne tohle, proč jste tady něco slíbili, kolik to bude stát, proč to děláte draho, proč v šumperské pokladně je daleko méně peněz a nešetříme a tak dále. Možná ještě bys mohl zmínit tu frekvenci, vlastně, jak často chceme dělat třeba rozhovory s osobnostmi, bude to každý pátek, tak jak je to teďka, nebo co plánujeme? No vlastně, jakoby tohle to je, což vlastně řešíme i s dalšími kolegy, kteří třeba starají jako o marketing, o techniku, i o
tyhle ty věci. Takže jsme se domluvili, že mělo by to být nějak pravidelné. Takže zhruba od listopadu jsme začali, že v pátek vždycky odpoledne nebo večer, v pátek budou rozhovory. Změna je, což nebylo dřív, že pojedou naživo, takže jednak nemáme tolik práce potom s postprodukcí, stříháním a tak dál. Máme na to, dobré pro diváky, a je to dobré pro diváky, že se online okamžitě můžou zapojit, jak vlastně vy se můžete okamžitě zapojit. A tohle to máme každý pátek. A co bychom chtěli, tak právě i díky tobě mít třeba ještě jeden den, ještě nevím, jestli úterý, středa, nemožná tak moc pravidelně, ale určitě jeden den, buď vyjde reportáž, a nebo vyjde rozhovor, který bude zase zaměřený, ať už politicky nebo jinak, ale spíš podle časového nějakého harmonogramu toho hosta. Ne každý má čas v pátek. Určitě. Možná třeba mě osobně by zajímalo, protože ty rozhovory teďka jsme dělali, tuším, ve 3 hodiny, v pátek to bylo? Ano, ano, 15 hodin. A je pravda, že lidi tam nedávali moc komentářů, možná je to taky proto, že se vrací z práce, nakupují, než se všechno stihne a tak dále. Asi mě by zajímalo, kdybyste napsali do komentářů, v kolik byste viděli, že by ty rozhovory mohly být, aby to pro vás bylo časově zajímavé, abyste se mohli podívat, abyste nám mohli napsat jako více do komentářů a nemyslíš? Jo, 100% ano. My jsme vlastně, protože tam je stále kompromis, jo, můžeme buď ty věci přetáčet a potom je můžeme natočit kdykoliv. A nebo samozřejmě vím, že, nebo i z dřívějška víme, že večer, třeba po 16. hodině, po 18. jsou lidi více na Facebooku, více na internetu, ale zase nemají čas ti hosté. Jo, to aha, znamená třeba, ať už ti politici, nebo třeba, já nevím, i když jsme tady měli nějaké umělce a podobně. Takže prostě musí to být kompromis mezi divákem, hostem. Nějaký kompromis, no. Ale samozřejmě to je jakoby vina na naší straně. Spíše budeme chtít vědět, kdy vám to nejvíce vyhovuje, protože záznam je sice fajn, ale ty přímé otázky do přímého vysílání jsou zase daleko živější. Jak to by se jinak jakoby dělal rozhovor s tím Pavlem tady u nás? Tak takhle, protože to byl můj první rozhovor, tak samozřejmě ta nervozita tam byla. Bylo hlavně to určitě brzo ráno, někdy v 5 nebo v 6 jste se tady potkali. Jako. No. To jako, já jsem byl právě v tu dobu pryč, ale díky jakoby za čas hlavně. No. Nemají no, zač. Určitě. Já rozhodně, tím, že to bylo bez tebe, bylo to na poprvé, byla jsem jako nervózní, měla jsem tu přípravu, kterou na rozdíl od tebe já si teda musím dělat. Asi si ji budu stále dělat. Ale pro mě to byl člověk na poprvé úplně na pohodu. Prostě Pavel je komunikativně to moderátor, takže on samozřejmě věděl, on mi nemusel, nebo já jsem se ho nemusela vyptávat, on prostě mluvil a mluvil a mluvil. Měla jsem takové ohlasy, že pro ženy to bylo rozhodně zajímavé téma, pro muže méně, ale vždycky je to otázka, jako, co to je za hosta. Samozřejmě vždycky je to pro někoho méně, pro někoho více zajímavé. V tomhle jsou právě dobré ty živé rozhovory nebo ty živé vstupy, že lidi se můžou ptát okamžitě, pokud jo, něco zajímá. Jo. I tam možná máš, jakoby, potom to vlastně sama asi ucítíš. Já třeba mám ty živáky rád i z toho důvodu, že tam jakoby cítím tu třetí stranu. Že tam není ta zeď, i když samozřejmě to stále děláme pro vás, máme nějaké zázemí, dělali jsme v rádích, v televizích a tak, když jsme byli mladí brigádně napřed a potom to, ale pořád je to, když jste tam fakt jako reálně, i když vás přímo nevidíme, ale sem tam se objeví komentář, něco napíšete, tak je to fakt daleko živější. Možná je teďka čas zeptat se, jestli nemáme nějaké komentáře nebo nějaké otázky, Davide? David se nechce... Nechce se mu zvedat. Takže ptá se opět pan Kutas, doufám, že to čtu správně. Jasně, zdravíme. Takže vodu prostřednictvím hlídat nebudete, když je v soukromých rukou? Koho? Prostřednictvím ŠPVS, omlouvám se. Ne, pozor. U vody je to tak, že ty trubky v zemi vlastní firma, která se jmenuje VHZ, akciová společnost. Což je ale vlastně papírově akciovka, ano, ale de facto členové té akciovky jsou všechny obce tady. Jo? Ano. To znamená, že je to veřejná firma, není to soukromá firma, takže nás to zajímá. A tahle ta VHZ, která vlastní prostě ty trubky v zemi a všechny ty věci, si najímá
další firmu, která se momentálně jmenuje ŠPVS, která má lidi, kteří ty trubky spravují, kteří měří vodoměry, kteří i poslední krok dělají, vystavují faktury. A tohle to je taky městská firma, i když aktuálně s větším procentem je vlastněna zahraniční soukromou firmou. Ale pod licencí neboli koncesí města Šumperka. Takže je to určitě, věc, kterou hlídat budeme, která nás zajímá a hlavně poslední vývoj na posledním zastupitelstvu nás zajímá ještě víc. Kdy vlastně jsme se rozhodli, nebo zastupitelstvo se rozhodlo, že ať to v říjnu smetli ze stolu a chtěli o tom debatovat znovu, tak de facto schválili zase znovu prodloužení varianty koncese na dalších 5 let. A zajímá nás, jestli je to fakt jakoby potřeba, jestli opravdu tady by nešlo dřív si to provozovat sami, abychom... A myslím, že tohle bylo řečeno i v rozhovoru s Ondrou Polákem, s Ondřejem Polákem před 14 dny tuším, takže pokud chcete, tak se na to podívejte, protože zrovna tuhle kauzu jste tam taky probírali. Tam teda vlastně i uvidíte tu jednu stranu, která schvalovala tyhle ty věci, jeho vysvětlení. Ještě 3 týdny zpátky, to znamená týden před Ondřejem Polákem, byla paní Kocourková ze Sdružení pro region, ta zase to říkala z druhé strany. Právě tohle to chceme, aby se tady dělo, kdyby takových názorů tu bylo víc. Nevím, jestli se přímo pustíme jako do formátu debaty, že by tam byli vlastně 2+1 moderátor. I jak z technických důvodů, tak nevím, jestli bychom to zatím ustáli. Já teda jako debaty nemám moc rád, protože se nakonec ti lidi překřikují, ale nevylučujeme to. Dobře. Já tady mám ještě teda další otázku, pokud můžeme opustit teda téma vody. Není na tebe třeba spíš ta otázka? Právě, že není na mě. Nikdo se mě asi na nic ptát nechce. Ani tebe. Píše tady, nevím kdo, protože mi tady... Aha, pan Matěj. Zdravím, Matěj. Děkujeme. Je tady otázka, co něco o autobusovém nádraží, na kterém ČSAD rýžovalo? Určitě. Tam je to vlastně ty že jo, žijeme, jak já vždycky říkám, prostě v našem krásném komerčním socialismu. To znamená, nemáme tady svobodný trh, nemáme tady volný trh a tak dál. Máme tady, jak se tomu říká oficiálně, tržní, ale máme uzavřený trh, je to pevný trh, náš evropský, krásný, plný dotací a těchto věcí. To znamená, že pokud jako Matěj má nějaký názor, že jedna firma na něčem vydělává, tak sice ano, ale na druhou stranu souhlasím s tím, že cílem těch firm soukromých, opravdu soukromých rukou je zisk. A oni si prostě našli místo, jako třeba i ten Šumperk, který jim poskytuje za nějakou službu, kterou oni dodávají, nějaké peníze. A co my budeme kritizovat, nebo co my budeme jako kritizovat, to znamená, že ptát se po více názorech, z více stran, tak budou hlavně ty městské orgány. To znamená, z jakého důvodu si potřebujeme právě tu firmu, právě za tyhle ty peníze a tímhletím způsobem. Takže mně nevadí ty soukromé firmy jako takové. To bychom se museli ptat třeba na šumperský hokej, na pana Velčovského, což je SROčko. To bychom se museli ptat na ty Francouze v ŠPVS a tak dál. Na plavecký bazén vlastně a tak dál. Jestli se právě ta rekonstrukce děje za dobré peníze, ale je to jejich biznis. Stejná jak knihovna, jestli prostě bychom si to nepostavili a nezrekonstruovali sami. Jestli nám to musela prostě dozorovat nějaká firma zase někde. A teď mě to vypadlo, jestli z Pardubic, Hradce Králové nebo z Brna. Nebo ze Zlína, myslím. Ze Zlína, jo, tuším byli. Jo, a tady si jenom najmout nějaké lidi za nějakou práci. Nevíme, ale tohle to chceme, aby se tady řešilo. A když už nic, tak aby ti lidi věděli, politici, městští úředníci, že tam není tma, že pokoušíme se na ně svítit, aby to nedělali až tak moc. Víš, co myslím? Vím, co myslíš. Tak jakoby bezostyšně, nebo jakoby něco jako, že to je jedno,
do 4 let budou volby a do té doby máme čas dělat si věci po svém. Ne. Prostě každý den, každý měsíc bychom se měli o tom dozvídat. A vím, že je to úloha médií, protože ne každý má prostě čas si tam zajít, kouknout se, co bylo na zastupitelstvu, podívat se na to, jaké byly schválené smlouvy. Tak. Asi bych to lépe neřekla, takže já souhlasíš? Myslím, že si... Jakoby... Já s tebou souhlasím. Jo, protože ty jsi tady jakoby nový element, takže nevím, a to je to, způsobem... co, to je to, co jsem říkala, protože já jsem vlastně v minulosti neměla čas se zajímat tady o tyhle věci, nic mi to celkem neříkalo. Ne, že by mi to bylo jedno, to jako nemůžu říct, ale prostě ten čas nebyl. Mnohem jako je pro mě jednodušší podívat se na tebe, na co se ptáš. Teď znám ty hlavní kauzy, které se vlastně v Šumperku řeší, zajímá mě to jako občana. A rozhodně to tady určitě zajímá více lidí, takže jak jsi říkal, ne, nikdo nemá čas jít někam do archivu, tady se no, podívat na zastupitelstvo dlouhé hodiny, blabla. Samozřejmě, chápeme, je to je vlastně náš názor, je to náš filtr, ale prostě pokud máte jakýkoliv tip na jakoukoliv věc, která by měla zaznít, tak nám dejte vědět. Po případě ideální, když najdete nějakého člověka, který nám k tomu dá nějaké vyjádření i na kameru. Chceš se mě zeptat, co tam mám dál? No určitě, já bych se tě chtěl spíš zeptat, protože to už víš, že jo, i to připravujete, co nás čeká tak nějak jakoby nového v tomhletom roce. Nějaké takové ty 3 věci, co jsi mi říkala. No? Co nás čeká nového v tomhle roce? V novém roce, máme 3 překvapení. Jako šumperskou televizi. No, jako TV Šumperk. TV Šumperk. Tak dobře, tak já to... Tak mi asi napověz. Dobře, tak jo. Tak já si, protože já chci, abys taky jakoby mluvila. Marťa se potřebuje otrkat. Jedna věc. Udělali jsme, nebo malinko jsme poupravili web, takže šumperktv.cz. Na kterém najdeme veškerý archiv, to už si vlastně zmiňoval. Určitě, doplňovali jsme ho postupně ze všech možných dřívějších historických zdrojů, teď je to všechno na jednom místě. Zároveň je tam i, tuším, číslo účtu, pokud by někdo chtěl přispět vlastně na naši Právě televizi. To je další věc, pokud chcete jakkoliv podpořit, budeme to teď opakovat skoro v každém videu, dáme ještě bližší popis na Facebook. Budeme opravdu rádi, protože věříme, že jenom touhletou formou, že si vlastně tyhle ty mediální věci budeme platit my všichni a ne od nějakého velkého sponzora, ať už je to město, velká firma nebo nějaký reklamní dům, tak jedině my všichni, když si to budeme platit, tak může být zaručena ta nezávislost. Když to funguje jinde, proč by to nefungovalo u nás v Šumperku? No a další věc vlastně je, že co tam, počkej, Dave, máš tady někde, prosím tě, ty moje zápisky, tu moji přípravu? To bylo takové to barevné. A tam bylo na konci... Jo, děkuju. A tam bylo... Ano. Že vlastně chceme zkusit začít vysílat 24 hodin denně. To znamená co? To znamená, že teď vlastně vysíláme přes Facebook a potom ten archiv nahráváme a dáváme v plné kvalitě na náš web. Po těch událostech. Ale... dokončujeme nějaké technické řešení, že bychom udělali takzvaný 24-hodinový kanál, kde samozřejmě pokud nebudeme přímo vysílat něco, tak bude buď nějaké oznámení, nebo kuřátka, nebo Takže to kočičky. Prostě bude mimo sociální síť, bude to Tak, bude klasický. To na našem webu, bude to stream, který si budete moct pustit, bude tam popřípadě náš archiv, nějaké minulé rozhovory, nějaký prostě playlist, nějaké informace, co se můžou opakovat a hlavně informace, kdy nejblíže začne živé vysílání. Například teď bych, kdybychom například teď už měli živé vysílání, tak po jako skončení tohohle, jasně, ale myslím, to nepřetržíte, tak by tam například přes víkend mimo ten obraz bylo napsané, ale v úterý 1.1. 18.00 vysíláme živě rozhovor s panem Baudišem. Například všechno, co teď vidíte, je archiv. Ale můžete se koukat, protože někomu to vyhovuje, jsem zjistil. A hlavně ne každý se má třeba čas nebo chuť po každé znovu připojovat na nový a nový živý vysílání. Prostě když to bude na jednom místě, tak to bude jednodušší. Souhlasím, určitě. Dobrý, to byla ta třetí věc. To byla ta třetí věc, no. Už tam nic nemáš. Ne, ještě tady mám jednu právě.
A to je ti dva hlavní hosté, kteří nám, pokud to teda nepokazíme a pokud budou s náma rádi oni, tak by u nás měli být pravidelně. A jedním bude pan starosta. Ano, pan starosta, ano. Tomáš Spurný, kterému se u nás zatím líbí. V uvozovkách samozřejmě. Spíš jakoby jsme rádi, že tuhle tu formu prezentace na rozdíl třeba od minulého zastupitelstva využívá a jednou měsíčně se s ním tady budeme potkávat a klást mu pravidelně otázky. A ten druhý? A ten druhý je náš nový senátor a to je vlastně pan Adámek. Pan Adámek. S tím se budeme zřejmě potkávat jednou čtvrtletně, pokud všechna dohoda vyjde. Protože on jako mimochodem... Ale myslím, s tím jsme ještě rozhovor neměli. Neměli. No. Protože on vlastně... Mě totiž zaujalo to, že jakmile byl zvolený, tak jsem se díval zpětně i na nějakého jeho vyjádření, abychom ho samozřejmě mohli konfrontovat, co dělá, jakoby to, co slíbil nebo nedělá. Uh-huh. A on jednu z věcí tam měl, že by chtěl pravidelně informovat o tom, jak se mu v tom úřadu daří a tak dále. Takže jsme mu řekli, jestli nechce to dělat formou videa. Uvidíme, jak to dopadne. Jinak zdravíme, ať už do Šumperka nebo do Prahy. Pana Adámka. Pana senátora. Pana senátora. Dobře, takže tohle jsou teda novinky, které nás čekají v příštím roce, které plánujeme. Ale to bude až příští rok. No, to je ještě daleko. To je ještě daleko. Mluví, jak to dopadne, že? No a možná u tebe se zeptám, jaké ty máš plány jakoby u nás? Zůstat u těch rozhovorů, anebo tě u nás zaujalo? No já jsem si chtěla vyzkoušet tady to tvoje křeslo, protože to je jako hodně pohodlné. Ale, jasně. Ne, já už jsem to asi řekla, já rozhodně mě baví, nebo bavily by mě ty rozhovory tady s osobnostma typu Pavel Cejnár, vlastně moderátoři, DJové, herci, je mi to jedno, protože si myslím, že je to vždycky takové uvolněnější. Líbil se mi třeba hodně jako tvůj rozhovor s paní Vilmou Cibulkovou. To si myslím, že tohle je přesně ten typ rozhovoru, který by mě bavil. A potom, jak jsem řekla, tak určitě bych se nebála ani těch politických rozhovorů. Dobře, tak se budeme určitě těšit. A jak vždycky říkám, budeme se ptát otevřeně a bez cenzury. Davide, máme tam jakékoliv ještě další komentáře, pokud máte cokoliv. Jo? My jsme ale zapomněli ještě pustit pár úryvků pro všechny, kdo jsou s námi ještě. To znamená, co ještě můžete najít zajímavého v našem archivu. Na co jsme zapomněli, prosím tě, Michala? Zrovna na toho Pavla. Jasně, takže se koukněte, jak se minulý týden dařilo Martě. Dělat jako těm lidem. Takže je pravda, že před kamerou a když se něco natáčí nebo když se vysílá, tak člověk by měl chrlit tu energii, tak se aspoň to snažím dělat. No a když se přijde domů, tak jako odpočíváš. No. Když děláš jako hážeš někde lopatou, tak taky přece doma musíš jako těm rukám trošku nechat odpočinout. Tak já osobně někdy doma přijdu a mlčím a nechávám se bavit zbytkem rodiny. No. Kolikrát jako to nevydržím a vždycky se toho chytím, takže ono jak kdy. No. Takže to byl Pavel Cejnár, já teda stále doufám, že se vám ten rozhovor líbil. Klidně mi ještě dolů napište do komentářů, co byste vylepšili, co mám změnit, popřípadě jaký typ otázek se mám ptát, co by vás zajímalo, i když to asi nejde tak dopředu. Nejde to úplně dopředu, ale je potřeba příprava. Jo, je potřeba příprava. Já jenom předesílám, že tohle dělám vlastně poprvé. Mě živí úplně něco jiného, ale... Myslím... Co tě živí? Můžeme klidně říct. Mě třeba živí dělání IT. Aha. Tak já pracuju pro jednu nejmenovanou velkou šumperskou firmu a můžu možná říct, že vyrábíme teda... pasivní elektronické součástky. No a teď jsem vlastně asi napověděla a řekla jsem asi úplně všechno. Nicméně moje práce mě baví. A ve volném čase. Tohle dělám ve volném čase. Rozhodně to není tak, že bych z té firmy chtěla odejít a dělat něco jiného, to ne.
ale tohle dělám čistě samozřejmě pro zábavu, protože je tady bezvadný kolektiv, protože prostě s váma se dobře spolupracuje, je tady taková příjemná atmosféra a jak jsem říkala, jako pro mě jsou ti lidé rozhodně zajímaví a chci se dozvědět víc. No právě, právě. Z toho důvodu mě se to jakoby taky líbí. Ty, vlastně jeden rozhovor jsme dělali zkušebně, jeden jakoby live s tím Pavlem, nebo respektive ten oficiální, a mně se ten tvůj styl líbí, takže to je jenom tak jakoby, dobře, pochvala od šéfa. Pochvala, pochvala. Máme tady ještě jeden dotaz, když tak zkusím já. Ano, pan Kuta, z kterého samozřejmě ještě zdravíme, pokud by šlo se více zaměřit na to odpadové hospodářství. Určitě, 100%. A jak říkáme, tyhle ty věci, které jsou jakoby kauzy, tak zaberou poměrně více času. Chceme to dělat kvalitně, kvalitní žurnalistiku, to znamená, že vám to jenom v rychlosti řeknu, každý zdroj, každou informaci minimálně dvakrát ověřit, ne-li třikrát, získat vyjádření z více stran a tak dál a tak dál. Což i když děláme ve volném čase, tak musíme zaplatit minimálně nějakou techniku, kameramana a tak dál. I nás ve výsledku a budeme rádi, pokud se vám líbí tenhle ten styl dělání kauz a rozhovory bez cenzury a podobně v Šumperku, tak nám prosím přispějte, protože, anebo i pravidelně přispívejte. Protože třeba já nevím, 10, 20, 30, 40 korun od každého měsíčně nám potom udělá sumu, se kterou můžeme daleko svobodněji komunikovat. A možná už se nebudeme potýkat s těma technickýma problémama a... Jo, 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 jde to samozřejmě to taky, souvisí. Protože vlastně dva roky zpátky jsme nakoupili nějakou techniku, kterou pořád jako chceme mít. Malinko vylepšujeme, ale třeba tyhle ty věci by se potom už hodilo nějakým způsobem vyměnit. Tebe ještě něco teďka zaujalo ve vysílání, jsi mi říkala, že mi to řekneš až ve vstupu. Tak teď úplně nevím, co myslíš. Já jsem spíš teďka měla úplně v hlavě něco jiného. Tak, teď jsem měla v hlavě to, že možná už jsme tu jako dlouho. A jo. Že už by jsme možná, jo, jo, že jsme ale... možná řekli všechno, co jsme chtěli, nicméně blíží se konec roku. A mě třeba velmi zaujala reportáž, která byla právě ze Štědrého dne, nebo ona to nebyla reportáž, byla to vlastně z jakoby půlnoční mše. Jo, jak jsme byli v tom kostele. Myslím, bylo ono, protože ty jsi říkala, že tě nějaké video zaujalo. A to mě to zaujalo, že jak obrovskou to mělo sledovanost, protože nevím, kolik teda přesně sleduje, nebo máme diváků na TV Šumper, nicméně jako tam vše měla 7,5 tisíce, že, sledovanost, mi teďka napovídá David, což je teda obrovské číslo. Takže já si myslím, že i tohle téma možná diváky baví, že takový ty vstupy do tady těch tradičních věcí. A určitě, určitě. A vlastně nemají možnost se třeba podívat, ne každému se chtělo v 10 večer, že? V té ne, 100%, jo, jo, protože jakoby samozřejmě, i když jsme se snažíme být jakoby nezávislí, objektivní a tak dál, svobodný hub pro jakékoliv informace, tak přiznáme si, nikdo není 100% nezávislý. Prostě nezávislost neexistuje, jakoby stoprocentní. Můžeme se snažit být nezávislí, dát prostor více názorům, ale stejně máme každý nějakou svoji hodnotu. No a ty naše hodnoty jsou takové, že máme rádi tradici, máme rádi Česko, to bylo, Šumperk. Máme rádi Šumperk, chceme tu být, máme rádi křesťanskou tradici, evropskou tradici a podobně. A právě proto i možná pravidelně budeme dělat i tyhle ty věci, prostě sem tam natočit a právě živě například tu půlnoční mši. Mimochodem, tu jsme si s Michalem ještě připravili. Podívejte se u nás v archivu nebo na Facebooku, je tam hodinový záznam, který se nám nějakým způsobem podařilo udělat. Příště to bude, doufám, ještě lépe technicky zvládnuté, ale asi takhle nějak to kolem 10. až 11. v Šumperku vypadalo. Už jsem to sice dělal při kázání, ale rád bych vaším prostřednictvím zdravil vaše rodiny, vaše blízké, neznámé. Určitě zítra budete mít všechny pohromadě, jak bychom zítra, tak třeba pozítří na svatého Štěpána. Je krásná tradice, že se rodiny setkávají.
půlnoční mše, no a jak už jsem řekla, už jsme tu asi dlouho, tak já už bych se s vámi rozloučila, pro dnešek je to od nás všechno, pokud by vás cokoliv ještě zajímalo, pište nám do komentářů, možná příště zase zodpovíme další dotazy a budeme rádi, když nás budete sledovat. Fajn, jo. I nám docházejí baterky, což možná i slyšíte, takže děkujeme. Určitě moc děkujeme, že jste s námi. Držte nám palce, pokud byste tedy měli i náladu a pár korun na to nám i přispět, tak budeme rádi. Šumperk.tv.cz kliknout na stránku podpora a nebo přímo tady na Facebooku jsme udělali takzvané darovací tlačítko, říkám to správně? Darovací tlačítko, které vás odkáže na tu stránku, že si nemusíte z hlavy pamatovat. Uvidíte, pokud vás to zaujme, budeme určitě rádi. Takže jo, my se loučíme? Jo, fajn, loučíme se. To byl Lukáš Vajda a Martina Šimečková. Ano. Já jsem právě teďka si rychle uvědomil, že jsme vlastně poprvé teďka řekli vůbec jakoby příjmení. Ano, ale se... mají to diváci napsaný na, vlastně v úvodu jo. Tady toho rozhovoru. Já jsem se až jako lekl, co jsem sám řekl, když jsem se slyšel, že vlastně jsme mohli říct jakoby příjmení i častěji. Takže nejsme určitě anonymní. Tak jo, mějte se krásně. Naschledanou. Děkuju. Taky děkuju.